Zdravíčku dáma pánové, mám tu pro vás tu nejočekávanější zprávu ze společnosti Boosteroid. S potěšením oznamujeme, že Boosteroid servery pro Slovenskou a Českou republiku jsou v Bratislavě na Slovensku. Přítomnost těchto serverů na Slovensku má výhodu jako rychlejší připojení, nízká odezva a lepší kvalita. Tímto způsobem společnost Boosteroid vynakládá maximální úsilí, aby vám poskytla nejlepší zážitek z cloudových her na trhu. Pro ty z vás, kteří ještě nevědí, co je to Boosteroid, tak vás právě aktualizuju. Boosteroid je služba cloudových her, která vám umožňuje hrát v prohlížeči nové a staré hry bez toho, aniž byste museli cokoliv instalovat anebo stahovat. Mají k dispozici více jako 200 her, které můžete hrát na počítači, notebooku anebo mobilu. Ano, můžete na svém smartphoně hrát počítačové hry. Můžete také použít ovladač, díky kterému bude zábavnější hrát s kamarády v parku anebo třeba na pláži. Takže se nezapomeňte přihlásit k odběru jen za 110 Kč měsíčně, zatímco jsou speciální ceny ještě stále k dispozici. Klikni na odkaz v popise anebo si připoj teď na boosteroid.com a staňte se součástí revoluce. To je ale krásný den, Cuky, viď? Bez ní nějaký reklamace. No to je teda krásný den, Mori. Myslíš, to použijem? Jo, jako počkej. Ne, kámo. Počkej, řekni mu to ještě, aby přišel jednou reklam. Přišel za ním. Kámo, tak... Jakube, prosím tě, ještě jednou. Jakube, ještě jednou. Jsem po ten live streama. Reklamace, vůbec nebude nějaká. Ne, hej, Mori, Mori. Ty vůbec nevíš, o co se jedná a ty prostě vyčelíš to. Mori, Mori, jdeš nápad. Já mám nápad. Uveď to, hele, Mori, poslouchej. Dámy a pánové, Mori a roleplay u Mori. Ej, dobrá, no, vlastně mám další videjka. Dneska jsem tady společně s Cukim, ahoj Cuky. Nazdar Mori. A dneska jsme tady společně na Mindru, protože, Cuky, řekni nám proč. No, Mori, už jsme tady měli hodně zákazníků v našem bludišti. To víme, víme. No a pojď se podívat, jakoby nám už prostě docházejí šelkry a není to, jako přestává to být sranda. Jako, já jsem sem vles, rozumíš? Kouknu dolů, hele. Co ukáž? Vidíš? Co vidíš? No, hodně páček vidím. No. Hele, skoro všechny dveře prostě otevřený. A takhle to nemůžeme nechat, jo? Kámo, no tak, ale to, jakoby, musíme to doplnit, protože teď by ty lidi, co teď sem přijdou, by měli strašně moc velkou výhodu. Oproti všem lidem, co tady dodělali, takže asi tak. Jinak, dámy a pánové, teď to momentálně streamu na Twitchi, protože mám tady úžasnou komunitu lidí, takže určitě choďte na mý Twitche, na mý tapuj Twitch, choďte na můj Instagram dávat followy, choďte kupovat můj merch, který dneska mám dokonce na sobě, protože je vypranej, tak choďte kupovat, budu za to moc rád. A my si zatím na to Cuky vrhnem. Ale nemáš ho na sobě, ale Mori. Já ho na tobě nevidím, ten merch. Kámo, Cuky, já můžu otázku? No. Kde ten Jakub? To mám vědět do hajslu. Jo, my tady jakoby takhle budem běhat teď chvilku a něco dokola. Se stane a jakoby tak, no, no, tak já co je? Nekřeči, vy jste úplně retardy. Co je? Kámo, tak doslova ty jsi to posral, ty. Jako my jsme tady měli neuvěřitelný roleplay, ty vole. Kámo, jakoby sorry, ale to byl nejlepší roleplay. Ale dobrý, my ten úvod máme, ty stačí, aby se prostě naučil Jakub připojit, že jo? Už se odpojí ten odsaz. No. Ježiš, ale to je ale klid najednou. Hej, Mori, měli bysme jít doplnit teda ty shelkry, že jo? Já doufám, máš nějaký připravený, nebo? Nemám. Ty jako nemáš žádný shelker boxy? Ne, no právě teď jakoby to je... Je, hele, Jakub se napojil, to je právě teď jakoby nedostatkový zboží, ty netherite ingoty, víš? A nemáme... Počkej. Proč já myslel píše, jako box, jako... Podívej do toho chatu, co to píše, reklamace. On už to píše po druhý. Odepiš mu, prosím tě. WTF? Co nám nadává, jakoby? Že jo, co? Nazdar, Roši. Nazdar, Jakube. Tak povídej, přeháně. To, já nevím, kámo, teď si nás... nevím o ničem, co by se psalo po druhé, to za prvé, jo. Za druhé. Nás odposloucháváš? Za druhé jsem no. Teďka vyšel z bludiště. Teďka? A kde teďka? Seš? Teďka, normálně jsem jako, vás zminul. Jakoby jo. Teďka hnedka? Jako teď. Dívej se, teď hele, jsem na těch schodech, teď jsem vyšel, jo? Zkus přistát na těch pressure plate, tak já ti... To... Nedupej už na to! Kamaráde, hele, to... jenom dobrý. Abys věděl, jo, tak to já jsem, no, dobrý, já jsem rachejtle nepoužil, když jsem vyšel z bludiště, jo, proto... Já je teď doplnil! Promiň, že... no, já, počkej, gentleman. Mám tady dvě reklamace, jo? No, povídej. Jo? To už jako, to bude jako ostrý, hoši, tohle nechám, no, reklamu mohlo no, tak ukazuj reklamu, dělej. No. Řekněte mi, jak je možný, no. Že chci tady vylíst no. Z toho bludiště, ve kterém jsem byl skoro 2 hodiny. Jenom?
Tak to máš ještě dobrý čas, já jsem typoval, že to nedokončíš. Ano, povídejte dál, jak to ukážu, jo, kluci. Tady jsem tak vylezl a no. Tady byl creeper. Kde? Tady jak jste, vy? Pane Jakube, jo? Vidějte tady ze mě osla. Já, pojďte za mnou, Jakube, pane Jakube. Podívejte se, pane Jakube. Mlčte. Tady to všude svítí. Podívejte, tady je všude plamen. Ty jo, najednou tady jsou plamenky. A kdybyste si myslel, že ten creeper přijde ze zora, pojďte nám, já něco předvedu. Toto, jo, to jsem tady neviděl před chvilkou, to se tady muselo nainstalovat teďka. Podívejte, co by creeper udělal. Pane Cuky, prosím vás, předveďte, jak by creeper přišel a co by udělal. No, a ukažte mu to ještě jenom panu Jakubovi, já si myslím, že jakoby mimo. Dobrý, já vám tady na takový, pane Jakube, pojďte si taky zkoušet. Jaký triky? Tohle tady ještě před chvilkou nebylo, jo, takže jako to vůbec. Pane Jakube, tohle tady už je týden. To je prosím vás, my bychom to bez toho nemohli otevřít, protože tady byli vlastně hasiči a ty to je bezpečnostní, jo. No jasně, no. To je právě bezpečnostní proti mobům. Ano, dobře, dejme tomu, že ten creeper byl, jako ano, ale... Jo, dejme tomu, dobře, tak myslím, že můžete být rádi, že se to jenom odbouchlo, jo. Dobrý, a teďka, kluci, já myslím, že musíme se vydat přes Nether k vaší budově v minigames, protože to budeme pokračovat, jo. Jo, pokračovat. Jakoby to není všechno, jo. Je něco špatně s naší umístěním naší budovou u minigame, nebo jakoby? To je první část jako reklamace, jo. Jakoby pozemek jsme si zaplatili. Pozemek jsme si tam jako dali jako první. My jsme tam jako první, pane Jakube. Já nerozumět česky, co říkat. Hele, na pozemek jsem se ještě nedíval, to jako můžu začít řešit příště možná. Neznám, nerozumím vůbec, co vysíkala. Cítím tady nějaký GTA roleplay, co? No vůbec, co ty sikala nerozumila? Mluvila sinská. Tomu uděláme, počkej, Cuky. Já tam pošlu, ty vole, počkej. Až bude chtít nějaký slevy nebo něco takovýho. Já? Kámo, já chci celou částku. Tak to počkej. Tak počkej, já k budově jsi říkal, ne do budovy. Ko, začneme u, jo? To je ale krásná budova, kdo je jasný, jo, to je naše budova. No, ty jo. A kde je ten lump? Nevím, ten lhář, už je tady ten lhář. No, tak, dobrý den. Povídejte, pane Jakube. Prosím vás, abych si jako nic nevyspojiloval, tak jsem se nekoukal na to vaše video, když jste otevřeli bludiště. Pustil jsem si ho až po bludišti, jo? Ano. Aha. Abych se koukl, že jo, protože jsem se samozřejmě chtěl kouknout na vaše video. No. Jo, ano. Tak jsem se koukl až potom. No a tím pádem jsem prostě jako nevěděl nějaký věci. No a teď, když tady zajdeme tak dolů. Ano. Jo, tak nějak jako bych vám chtěl říct, krásný, víte, pane jsem Jakube. Krásně už zaplatil tady, jo, abyste věděli, a kde, jo, konečně, máte to pojmenovaný, jo, máte to pojmenovaný, protože já tady jako vidím jakoby jenom diamond bloky. No, ten šestý je můj, myslím. Máte účtenku? Jo. Aha, dobře, tak, ale jo. Vám to tady zrovna nefungovalo, mám pocit. Jo, zrovna nám to, teda nám zrovna, no, když jste tady byl, tak nefungovalo hodně věcí, ne? Máte to tady prostě nějaký... doby, co tady máme pana Babiše, tak tady EET funguje, pane. No právě, že tady, jak jsme v tom podzemí, tak to nějak nechytáte, já nevím. Ono je to dost na prd. Tohle jako řešit. zavolej mu, že tady potřebuješ nějak natáhnout kabely. Počkej. Haló? Hej. Čau. Slyšíme se, jo, no, hele, nazdar, prosím tě, Babič, hele, prosím tě, máme problém, ty vole. Co? Je tady nějaký Jakub Destroy, který za prvý nám chtěl odbouchnout, ty vole. Náš normálně, tam pyramidu nám chtěl odbouchnout a říká, že nám vlastně nefunguje tvoje EETčko. Božrala. Jo, jasně. OK, vyřídím to s ním. Prej nebude problém, Mori, když ho zabijem. Jo? Jo, tak, takhle to chodí, jo? Prej říkal, že to nesmí vědět, kdo jiný, kromě takhle, nás, necháme ho nejdřív dopovědět a pak si to zvíme. A pak ho zabijem, pane, jo? Pane Destroyer. Pane Destroyer. Co se dělo dál, teda, povídejte. No, pojďte, ale to už z toho jména vypovídá, že jo? Kam až jdeme? Pojďte, jdeme, já vás tady provedu u vás, já vás tady provedu. Pane, já vím, že asi jste zmatený ještě z bludiště, když jste teď vyšel. Pane Destroy, ale jakoby, jenom doufám, že musíme skákat do ústnosti. Já bych jenom chtěl prdele blbě lítá. Pojďte, tady si vezmeme třeba 10 nejbližší. Ne, neberete si nic. Vraťte to zpátky. Dobře, tak to vám zaučtem, dlužíte nám teď dva diabloky. Další diablok. Myslím, že na tom furt budu v plusu, v pohodě. Tak, tady vás provedu, vy to tady neznáte, vy už se o to nestaráte totiž vůbec. Právě, že já to tady znám na paměť, ty vole. Co si myslíš, že to stavil? Pane Destroyer, já jsem tady ještě zamladal, když jste vy ještě nosil plenky, tak jsem tady plaval v lávě, jo? V lávě. No jasně. No to si kůř. A jak se myslíte, že já si tady v nedru jakoby dělá s tou lávou? Takže, tady, hele, tlačítko, co se tady zapíná. Pane Destroyer, funguje. Pane Destroyer. Pojď.
Ano. Chcete slyšet tlačítko? Ne, já už jsem ho zkoušel. Dobře, tak jo, tak s tímhle problém nemám. Jo, dobrý. Ale já na tohle nemám čas, máte problém až tady. Já jdu něco reklamovat, vy tady furt vymýšlíte nějaký jiný blbosti, prostě pojďte tam, kam máte. No to vy jste si stěžoval, tohle jako už není možný s váma, to je prostě vedení podniku, to je otřesný. Prostě na základě máte hodní, a ne, abyste tady vymýšleli nějaký úmosti. Tak jo, tady, všechno ano, všechno tady v pořádku, ano, co je špatně. Hoši, koukal jsem na video, jo. No. Koukal jsem na video, se tam rozdávali ceny. Já si vůbec divím, že dokážete koukat na to video, jakoby. Ne, já jsem se opustil celý ke stříhání. Jo, pohodě, celý no, ke stříhání, jo. No a zjistil jsem tam jednu velice důležitou věc. Ano, ano, jakou? Jo? Teďka ano. Stůjte tady, jo? Stůjte ano, tady, ano, nehejme se, jo? Tady za koberečkem, za koberečkem. No, za koberečkem. Ano, stojím. Tak začínáme na fujky, fujky, výhra. Jo? No, ano, ano. Potom ano. Máme fujky, výhra. Ano. Pak máme v pohodě výhra. No. Ano. Pak je dobrá výhra. Ano. Ano. Pak je super výhra. Ano. Ano. A omega výhra. Ano. Ano. A takhle to jde po sobě, že jo? Ano. No, no. No a teď jste mi to potvrdili, takže já bych vám jenom chtěl říct, že ve videu jste do super výhry, neboli tohoto oranžového boxu, naskládali třetí výhru a ne druhou. Tím pádem znamená, že jsem tady na tomto odměňovací tabuli získal druhou výhru, ale vevnitř mám tu třetí. Jak je tohle možné, dámy a pánové? Jak je tohle hele, v takovým obrovským já to podniku možné? Mori, jo? Já vám to řeknu úplně jednoduše. Došlo k záměně z toho důvodu, že nám došla barva shellcrackboxu, tudíž my jsme vlastně museli dát záměnu. Ne. Z toho důvodu jsme vlastně dali toto a já si myslím, že si nemáte za co stěžovat, protože přeci jenom máte trident. Což si myslím, že je velmi dobrá výhra. No jo, to a jako myslím si, že jste na tom ještě dokonce líp, než jste mohl být. Což ano, vlastně pro vás ano, já si cením, znamená, já si cením své oranžové výhry i jsem byl nadšen, když jsem ji viděl. Ano, a právě ano. Jsem měl takový pocit, jakože to je jedna z těch nejlepších, ale tady mi jako něco nesedí už. No pořád ano, stále to je jedna z těch nejlepších. A záměnu, já nevím, jako záměna barev, že nebyly barvy, já jsem na tom videu nic neviděl. Jako v pořádku, jestli chcete horší. No, ale teď podívejte, teď je to dobře. Teď je to dobrý. Super výhra. No, právě že je dobrá výhra, že jo. Pane Jakube, já tady vidím, že je to správně daný. Pane Jakube, vy nás chcete vojebat? Horší. Vy nás chcete obrnout. Já vás nás... vojebat, tady to každej viděl, jak to je. No, ne, každej to díval, teď jo? Vidí, ano. Tak bohužel systému se chyby stávají. Samozřejmě EET je bezproblémové. Zatímco tyhle cedulky jsou bohužel problémové. My tady máme občas takového pracovníka, který prostě neumí barvy. Marvex. Takže prosím vás. Jo, já. Který prostě neumí barvy. Jo, horší na tom je to, že je to majitel. Jo, a právě proto nám to dělá vlastně. Takovýhle bordel v tom. No, jako ale pokud tak... Počkej, takže pane Destroyer, vy mi chcete říct, že mi teď momentálně urážíte, na to, že mám nějaký problém v tomhletom. Pane Destroyer, tímto jsem se momentálně urazil a zabojím vám výhru. Ty to hodíš do takovýhleho autu, jo? Že pane Destroyer, jako já požaduji. Já se omlouvám, že mám vadí jako postižení lidé, jo? Ale to bohužel... Ne, to není vůbec pravda. Postižení lidé mi vůbec nevadí, to je jako aby se někdo nevzal špatně. Ale vadí vám to, že je někdo barvoslepý a splet ale jako, já bych požadoval výhru za jakože super pane, výhru. Pane, já jsem pane dostal Destroyer, super výhru. Pane a to vám přijde jako super výhru. Pane Destroyer. No jo. Pane, tam jsou 4 volné místa. Jako, do prdele, pane Destroyer! Já bych vám chtěl říct, že tuto výhru jste si vyndal vy. A je úplně jedno, jak je pojmenovaná. Mohl jste si vybrat i tu fialovou. Ale bohužel, nevybral. Takže, či je to vina, kdo jsi to vybral? Já se omlouvám, že když jdu do Kauflandu, lepší výhra. No a co já s tím mám dělat? No a bylo to naopak, já jsem byl nadšený, že mám dvou. No ale vy jste poskvrnili moje emoce, počkejte, já jsem byl nadšený. Vy jste poskvrnil před chvilkou moje emoce! Počkejte, kolego. Pane Destro, já se vás zeptám jednoduše, vám teda přijdou elitry lepší jak trident? No, tam je i rozložení těch diamantových bloků jiné, ne? Ne, to je úplně stejné, pane Destroyer. To je úplně stejné, akorát je tam Elytra Trident, takže... To je jako všechno, ano. Jo? No já ano. To je jako všechno. Dobrá, to dobrá, říct, svojim dobrá, zákazníkům dobrá, nabízíte, máte pravdu, pane Destroyer. Já se vám přiznám, je tam doplněný. Je tam dokonce... Pane Destroyer, já se vám přiznám, ano, je tam dokonce i Netherite ingot, ale... Bohužel, no, a jsme u toho. Ale bohužel, pane Destroyer, držte už hubu.
Pane Destroy. Prosím. Pardon, já se omlouvám, to bylo na Cukio. A... Na kolegu, na kolegu. Takhle se chováte ke svým zákazníkům. Pane Destroy, já to vás znovu opakuju. To já chtěl jít ještě po druhé. Pane Destroy, já vám opakuju, že když půjdu do obchodu a koupím si kofolu, tak i pak nebudu reklamovat, že ta kofola nechodá po Coca-Cola, když jsem si kurva koupil kofolu! Ale na té kofole není napsaná, že je druhá ze tří, ale je to třetí ze dvou nejlepších. No, ale... Já doslova nechápu, jak může být člověk tak blbej, že si doslova vybere tu výhru. Já se musím nažrat. Kámo, on si vybere druhou výhru a stěžuje si, že si nevybral třetí výhru. No právě jsem si vybral druhou výhru. Ne, vybral jste si třetí výhru. A nemám tam jakoby itemy na tu druhou výhru, ale na třetí. Tady to bylo přede mnou teď přehozený. Pane Destroyer, přestaňte ještě mě... jsou tam pane důkazy písemné. Pane Destroyer, přestaňte mě srát. Protože už mi docházejí nervy. No a co s tím jako uděláš? Vím, kde bydlíte. Já taky. Jo. Aha. Kde pěstujete kelp. Aha. Já rád do toho bludiště zajdu. Pane Destroy, ale aby jsme vám udělali dobrou nabídku, tak hele, pojďte se mnou na začátek, já vám něco ukážu, jo. Abyste byl spokojený zákazník, abyste se k nám zase vrátil jednoho dne, což nedoufám. To je normálně šikanování zákazníků. Tak prosím. Samozřejmě, že vám nebudeme vyhrožovat tím, že vám vaši farmu na kelp vysušíme, to určitě ne. Jo, to bychom si nedovolili. My rovnou zničíme, teda, my... Cože? My vám dáme lepší nabídku, samozřejmě. My vám dáme nabídku, která se... tak začínáte chovat, jak jedna skupina lidí na serveru. Já mám pocit, že se jim trošičku jako říká tady minerovská mafie. A ne, my jsme... Miner mafie je totálně farem, dead. Teď jsme my... Ničení farem, to se mi jako úplně nelíbí toho. My jsme náboženství, pane Destroje. Aha, jo. Tím chcete říct, že vy jakoby nepodporujete lidi, kteří mají jako vlastní názor? Ještě k tomu. Víru? A víru? Ano, vlastní víru. Takže vy urážíte naši víru? No. To jsem neřekl vůbec. Pane Strer. Nesnažte se tady tyhle věci hodit na mě, jako to vůbec. Jako. Pane Strer, já vás vítám na začátku. A já vám dám teď tu nejlepší nabídku, kterou vám tady kdokoliv může dát, jako vy z tohle steru. Protože je to jako naše, věc, tady s kolegou je to jako naše, takže nikdo vlastně nemůže jiný, že? Přesně tak. No, je tady, pojďte si přečíst tady tu cenulku, pokud umíte vůbec číst, protože vaše inteligence na tom se vypadá. Přečte to na hlas, aby jsem to slyšel. Co jste to říkal, pane? Co jsem říkal? Na kolegu jsem to říkal. Jo, pane Destere, můžete to přečíst, vy jste jako chytrý člověk tady. Mám to přečíst jako jo. No, tak neumíte číst, nebo co? Chcete to jako přečíst, jo? Vy nevíte, co jste tady napsal na tu tabulku, nebo? No, já to vidím, ale já potřebuji, abyste to řekli. Tuto hru můžeš hrát jednou za dva týdny, smutný smajlík, žádné speedy. Ano, pane Destroy, to vím. Já vám dám nabídku, která se neumíte. No, jasný. Já vám dovolím. S tím, že vám řeknu, že momentálně v bludišti je 5 neotevřených dveří a z toho 2 jsou černý shulkerboxy. A já vám nabídnu to, abyste tady teď hned zaplatil 8 diamond bloků a mohli tam jít i hned. Abyste už mlčel navždy. Normálně v životě jsem nedostal výhodnější nabídku. Taky si myslím, pane Destroyer. Nikdy nebyla výhodnější. Pane Destroyer. Teďka bych chtěl třeba tam jít za těch 8 diabloků po 2 hodinách vít a získat fujky výhru. To bych byl nadšen. Fujky výhra už tam, pane Destroyer, není. Jsou tam 2 černý a... 2 hnědý a jedna oranžová. No právě, a to je ta fujky hra, ne fujky. Pane Destroyer. Je to poslední nabídka, nebo tajněte prostě už někam. Jak už to nedává. Na to vám kašlu, čekal jsem něco jako zvýhodněný vstup, nebo dřívější vstup, jako no, se zvýhodněným vstupem. Dřívější vstup se dostal! Se zvýhodněným vstupem, ale dobrá, za 8 diabloků, za takové pokažení mojí výhry. Dobrá, pane Destroyer, dáme vám zvýhodněný... Sežeru poslední rybu, kterou jsem vám dole sežral, a jako musím vám říct, že nejsem spokojen, nevím, jestli semka někdy půjdu znovu, to prostě... Pořádku. Nevím. Pořádku. Napíšeme do pravidel, aby sem chodil lidi nad 100 IQ. Takový urážky tady prostě. To jsem říkal majiteli, aby teda jakoby nám, že jsem nesmíme. Jo. No, to nebylo jako milá. Já už to normálně, tady tuhle vymluvu slyším dneska po třetí. Jo? Je to zajímavé velice. Po čtvrtý, pane Destroyer. Po čtvrtý, dokonce. No nic, hoši. Parchanti, mějte se. A já možná promluvit za rok, pojď sem. Nepozorovaně, možná do toho pludiště půjdu někdy. Ale. Víš co? No?
Tamhle odposlouchává, ty vole, já ho vidím. Ne, nebo to... Já ho švihnu. Hele. Do píči, další, ty vole. Vyženo. Dobrý. Povídej. Hele, dal bych mu jde hned, ale za 4 dny aspoň. Jinak to nevidím. Bloky, že jo, ale. No, 4 dny bloky, že jo. No jasně. Jo. Tak a ne, počkej, ale to je jakoby, že jo, to by jsme porušili pravidla, tak za 6. Ty vole, chápeš to, on je nasraný nějaký, to asi neprojde. Dobře, tak za 4, dobře, tak jo. Pane Destroyer! On je pryč, ty vole. Hoši, zdrnul, jo? Pane Destroyer, co tady děláte? Já nevím, my jste úplně slepí. Vy říkáte, že odcházíte. Pane Destroyer, neřekl jste, že odcházíte. Vy jste nás tady poslouchal, pane Destroyer. Úplně jste slepí, já nevím, o čem mluvíte. Po dohodě s panem Babišem a s mým kolegou, tak jsme se rozhodli. Tak jsme se rozhodli, že vám dáme nejlepší nabídku, co existuje. A to, že vás do toho bludiště pustíme klidně zítra. Za stejnou cenu, co jste šel minule. S tím, že nebudou doplněny další dveře a budete mít stále možnost vyhrát ty dva černý shulker boxy. A to se vyplatí, pane Destroyer. Pane Destroyer. To už je opravdu finální nabídka, protože pan Babiš říkal, že níž už nejde. A nebo že vás máme zabít, ale to je ta druhá možnost, jakoby. Pane Destroyer, rozhodněte se sám. Je to na vás, pane Destroyer. Samozřejmě nevyhrožujeme vám, jo, jenom víme, kde máte farmu na kelp a víme, jak to vysušit, jo. To samozřejmě vám nevyhrožujeme. Víme, co natáčíte na YouTube, aby se to někdo nerozvěděl. Ten to paří taky, prosím tě. Tak pane Destroyer, co mi na to říkáte? No, hoši, měl bych jiný nápad, jo. To budete měnit čísla, nebo nebudete? Budeme měnit čísla i dveře. A kdy? No tak až jako by to vybude, viď? No jakože, že to změníte teďka, že? Jako za ten den, než tam půjdu, že? Ne. Ne, určitě ne. Možná. Ne, no, jo, určitě. Ne, takhle, já vám to povím takhle. Tohle je jedinečná nabídka. My jsme vám ji teď dali. Jo, ty shulker boxy tam doplníme, řekneme přesný datum, ne? Ať to nějak jako stanovíme. 21. večer. To je magor. Já myslím 22. večer. Ano, 22. budou doplněny. Takže budete mít šanci prostě celý dva dny na to. Můžete jak? Dneska klidně začít. Jak doplněny? No, doplníme. My jsme vám řekli, že boxu, vy máte ještě teda, když jste říkal, že dneska jste tam byl, pane Destroyer, tak máte ještě, bože, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dnů na to, abyste tam šel po druhý, pane Destroyer. No ale potom už budou doplněný šelkry. A pokud se moje matematika nemilí, tak 14 dní není do 22. To ne, no, to máte pravdu. To je pravda. Já nevím, ne, proto říkám, potom už budou doplněny ale ty shulkry, jako. No jasně. Máte dva dny na to, dva to teďko bude jít znova. Bude jít znova. Dobře, hoši. A za 4 diabloky, jo? A za 4 diabloky. Cena, ale můžete to jít znova. Dám můžete mít znova výhru. Dám vědět, to už zní jako normální nabídka, no. Už se nechováte tak hnusně jako tam dole, no. Chvilku jsem si teda myslel, že mě tam zavraždíte, ale jsem no, velice rád, Babiš, že odcházím. Pan Babiš právě volal, ať se na to zatím vyprdnem teda. No, já jsem si myslel. Tak jo, hoši, mějte se hezky. Děkuji za škuhlídnou reklamaci, jo. A čau. Mějte se. No, ahoj. Nazdar. No. Hele. Nějak pomalu mám jí švihnout, ty vole, aby zdral. No nic, ale když se podívat ty diamantny, co tady máme. Tady přibydou další 4, že jo, tak no, tyhle takticky, no, že jo, to musíš to brát jako takticky. Ale počítali jsme, že to nebude vynášet, hele, kouk, jak nám to vynáší. Ty vole, nasýpaný kapsy. Hej, normálně mu to, vole. No, my to střelíme, že jo? Máme to zbýlíme teď, jo. Když se na to podívej prostě. Půlka tvoje, půlka moje, jo, kouk mě na to. No jasný. Úplně pohoda, jako. Ale doufám, že už nečumí, ty vole. Dobrý. No nic, dámy a pánové, i tohle to se na Mindru může stát, že se sem přijde nějaký takovejhle, no prostě... Rozmysli si, co řekneš. Dobře si to rozmysli. Takovejhle hulvát. Chulník. A může Julio. Stát, že se tohle stane, protože špatně pochopil, co se stalo. A dokonce mě ještě se směje za to, že jsem barvoslepej. Nic za mě, pánové. Já děkuji, že se zlídíte do videa, pokud se vám video líbilo, můžete zhrát like, komenty, odběr, budu moc rád. A já se budu těšit u dalšího videa, zatím se mějte. Ahoj. Čus. Mějte se, čau. Kámo, Jakube, normálně, teď tady byl takový kreten. Úplně blbej.
Ty jsi takový šulin. Ale ať to dá někam na konec, vole. Ne, klidně to není začátek. Pak jak se domluváme, to klidně dej na konec, nebo něco takového. Ať je to hlavně vtipný, ty to umíš, ty jsi šupen. No, on ví, tak. On je šilenej. Ne, vole, tím to celý posereš. To proto říkám, Jakube, mlč, ty vole, je to moje snad video, ne? Kamo, já potřebuji, aby to bylo vtipný. Dělal jsi někdy, kamo, Jakube, do píče, Jakube, kamo, je to moje video, já jsem vtipný kanál, já nejsem ten nudný kanál jako ty, vypadni do té třetí čtvrtý růmky a za kogul přejdi, jsi to vymyslel. Fuj, teď jsi nasral, vole. Třeba to nikdo feelovat nebude z vás, tak se, tak vy řeknete, že jsem kokot a půl pryč, no tak... Co si píš, kámo, jestli to je reklamace, tak tyhle to ti tady seřu, jak jednu, jako na jednu dobu. Kámo, jestli půjdeš něco reklamovat, já ti to vpálím takovým stylem. No tak let's go, já s tobou natočím, Jakube. To byste teda nebyli tak moc jako hodní podnikatelé, kamaráde, že byste to vpalovali. Já nevím, jestli víš, jak to funguje, víš, jak to funguje na Mineru, už jsi něco reklamoval na Mineru. Koušel z toho, vole. No nic, ale tak všude máš nejdem, napsáno. Já nechci dostávat jenom seřvále. Všude máš napsáno, ne, kamo, že diamanty, které vhodíš do automatu, počkej, který nefunguje, spadají do toho automatu a už je nemusí vracet majitel automatu. Jo, takže tady vidíš, jak fungují reklamace, jo. To znamená, že i kdyby jsme ti nasrali do ruky, tak ty si to musíš nechat jako zákaz. Suky, uděláme to takticky, takticky, on je hodně bohatý ten Jakub, tak to uděláme takticky. Ještě z něj něco se vytáhneme. No jasně. No jo, na Mineru to mám pen. Kamo, teď jsi teď vydělal dva diamond bloky teda, no. No. Ne. A plus ještě jako se dostaneme, hoši, nebudem to tady probírat, to no, musím probrat. No, tak pojď, tak dobře, já už tady čekám jakoby. Tak počkej. Dostal jsem řekovou dopis, že má někdo nějaký blbeček. Má nějakou stížnost, tak tady čekám, no. Nějaký idiot tady furt šlapal přes ty píčovi. Jo, já jsem teď doplnil, já jsem to doplňoval teď. Jo. Koupil jsem všechno od citrona a je tam všechno. Jsem slyšel, jako, že už nechceš dělat youtubera, že no, to když ti stačí, no. Tak prostě no. Tě musím nějak do toho domů. No, já jsem právě přemýšlel, že budu natáčet porno místo toho. Jakoby podle mě vydělává víc z reklam. Kámo, ale třeba bych ti klidně zaplatil. Já bych ti klidně zaplatil, jakoby třeba, že by si se mnou něco natočil. Tak to já s tím nemám problém, bo. Stačí říct a kámo, můžeme. Kámo, Jakub... Vy jste takový prasota. Feed Jakub a tak Destro, že jo? Ne, Jakub Destro by byl taková ta zhrzená manželka. Já bych vás ponížil, to by ne. Ne, Jakub Destro by tam prostě přišel. Tak, kde máte tu trubku, paninko? Ne, to bych právě kam já úplně vidím v té čepičce, že jo? A Jakub by byl soused jenom co se kouká a masturbuje. Já tam přijdu k tomu svým merči, že jo? Jakube, prosím tě, přeskočíš tady ty pressure platey? Ale počkej, já už úplně vím, jak to Jakubovi vysvětlím, ty vole, až přijde s tou reklamací, ty debile. Já taky, já mu dám marketingový. Počkej, buďte, ale ne, ježiš, nevyhrďte mě tam, ty vole, vy se tady domluváte ještě předtím, než jste mě, vůbec jste neměli vědět, co to je, prostě... Ty vole, jste hrozný. Pohodě. Já to udělám tak, aby měl Mori dobrý začátek, jo. Normálně buďte u té pyramidy, já se napojím a napíšu to, jo. To je takový domlouvání čety, aspoň tady vidíte, jak se dělají dobrý začátky. Jako co napíšeš, jako pojď na TS-ko, jo, nebo? No já i potom přijdu na TS-ko. Okay, čete, tak okay, tak tady máme takový menší roleplay, jo? No, a počkej, a to přesně, se natáčí přesně to k Morimu, jsem chtěl, nebo k tomu, k Jakubovi. No k Morimu. Ke mně, prej.